krátké české zprávy. Tři čeští vojáci zemřeli v Afghánistánu. V neděli zemřeli tři čeští vojáci z mise NATO při sebevražedném útoku na východě Afghánistánu. Vojákům bylo 36, 28 a 25 let. Generál poručík Aleš Opata k tomu řekl: v mých očích jsou to hrdinové, kteří se za hranicemi České republiky podíleli na boji proti terorismu. Celá země by na ně měla být hrdá. Upřímnou soustrast rodinám, příbuzným a kamarádům. Rekordní teploty. Letošní rok je opravdu horký. Teploty v některých velkých evropských městech jsou víc než 40 stupňů Celsia. Horko a sucho nutí lidi hledat nová řešení, jak s nimi bojovat. Někde vysazují stromy, jinde natírají střechy bílou barvou. V Praze pomáhají s horkem kropící vozy, které v ulicích stříkají vodu. Podle architektů by bylo dobré, kdyby bylo v českých městech víc stromů a kašny s vodou.